Přeji krásný podvečer vám všem. Pěvecký sbor Kapičky pod vedením Miriam Blaškové a zvlášť doprovodu Michály Ševců, v jehož podání jste slyšeli skladby Datlík, Deštík, Medvěd, Čiperka, Basa a Kuchaři, se postaral o úvod programu s názvem Zpíváme pro Unice, tedy benefiční koncert sboru základní umělecké školy Polici nadmetují pro dětský fond Organizace spojených národů. Jednoduše by se dalo říci, že jde o takový malý dárek všech dětí dětem, které vyrůstají v nebezpečném prostředí a jsou ohrožovány v boji a násilí, přežívají v chudobě a často jim chybí základní věci, které my považujeme za samozřejmé, například čistá voda, vzdělání, lékařská pomoc a kultura.
Rád bych zmínil, že poslední akce tohoto druhu proběhla v roce 2019, možná si na ní vzpomenete, kdy zapojené pěvecké sbory vybrali neskutečných 528 714 korun, které podpořili v té době program UNICEF s názvem Dobrý start do života, tedy program, který byl zaměřený na úplně ty nejmenší děti. Dnešní večer má podtitul Děti ve válce a každý z vás již přispěl dobrovolným vstupným. Přesto budete mít potřebu, můžete podle svých možností po ukončení tohoto programu ještě přispět ve foaje. Všechny vaše příspěvky budou sečteny a samozřejmě předány. Ale to trochu předbíhám, protože konec je ještě daleko a čeká nás další vystoupení. Tentokrát sbor Pramíneček, opět se sbormistryní Miriam Blaškovou za doprovodu pana Pavla Čapka. Uslyšíte Perníkovou chaloupku od Milana Uhereka, pak dvě skladby Václava Ptáčka, Kos a bublina a Dřevěný ptáček. A v závěru tohoto bloku pak lidovou písničku Lístečku dubový. Odkud je náš holub letí, letí jsme sami.
Hned v úvodu tu zazněl název UNICEF, a tak si myslím, že na místě tuto organizaci alespoň ve stručnosti představit. UNICEF je vlastně dětský fond Organizace spojených národů a pracuje ve 193 zemích celého světa, kde dětem pomáhá přežít a podporuje jejich rozvoj od narození až do dospělosti. UNICEF dětem zajišťuje zdravotnickou péči, výživu, pitnou vodu, hygienické potřeby, základní vzdělávání pro chlapce a dívky a ochranu před násilím, zneužíváním a riziky nemocí AIDS. Založen byl v roce 1946 původně jako Mezinárodní fond neodkladné pomoci dětem, které byly postiženy druhou světovou válkou. Od roku 1953 se UNICEF stal trvalou součástí Organizace spojených národů a specializuje se na programovou pomoc strádajícím dětem celého světa a na krizovou pomoc v situaci katastrof. Ty zásady práce Organizace spojených národů a UNICEFu jako takového jsou zhruba v 6 bodech. Je to nezávislost, efektivita, vytrvalost, zkušenost, spolupráce a respekt. Práce ale není zaměřená jenom na tu finanční podporu, ale také na výchovu dětí k lidskosti a humanitě. Ovšem, vraťme se k tomu, proč jsme tu, abychom zpěvem podpořili děti ve válce. Připravený už je další sbor, tentokrát je Pramíneček s bývalými členy a uslyšíte následující skladby. Opička od Františka Fialy, Pyšné koláče Milana Uhereka, Přeborníci z Příborníku, to je takový trochu jazykolam, a nakonec Zamotanou písničku. Všechny šaty, jsou jí velké, musí chodit bez trička, všechny šaty.
Zpěváci, kteří právě odchází, tak to byl Pramínek pod vedením Miriam Plaškové a za doprovodu Michaely Ševců. Když jsme připravovali tento pořad s podtitulem Děti ve válce, vůbec jsme netušili, jak aktuální tohle téma bude. Ono by se klidně dal ten podtitul rozšířit na Děti ve válce na Ukrajině. Ano, i tam UNICEF pomáhá, ale nejenom v těchto dnech. Jeho pomoc humanitární se traduje už od roku 2014 a 8 let pomáhá na východě země, nyní se působiště rozšířilo na celou zemi a také uprchlické tábory poblíž hranic. 5 poboček UNICEF v zemi má 140 pracovníků v oblasti Doněcku, Luhansku, Lvova, Krematorsku, Mariupolu a v Kyjevě. Současně na Ukrajině působí 13 mobilních týmů. Dodávky humanitárních zásob aktuálně směřují převážně do skladů v Kyjevě, odkud jsou distribuovány na celé ohrožené území. Intenzivní pomoc směřuje také do sousedních zemí, kam často obyvatelé Ukrajiny utíkají před válkou. Pracovníci aktuálně zajišťují hlavně pitnou vodu, léky, zdravotnický materiál. Jedná se tedy o věci, které často nelze vybírat od občanů jako věcnou sbírku. Příjemci humanitární pomoci UNICEF musí dostávat předměty, u kterých je zajištěna jejich hygienická nezávadnost, mají jasnou a zřetelnou kontrolu a jsou, jak jsem řekl, nezávadné. Z toho důvodu je vlastně ta finanční podpora nejefektivnější. Tak, ale připraven je už další člen tohoto souboru, je to solista Nikola Krausová, která vám zahraje spirituál Dole u řeky. Thank you.
bratře Nikole Krauzové, která vám zahrála Spirituál dole u řeky za doprovodu pana učitele Pavla Čapka. Dovolte mi, abych pokračoval v myšlence, kterou jsem tady rozvedl ještě před tím vystoupením, a sice pomoc dětem ve válce. Vědomí osiřelých dětí a dětí strádajících ve válce často přivádí dárce k myšlence odvozu dětí do bezpečí anebo jejich případné osvojení. Ovšem UNICEF se celosvětově řídí zásadou, že žádné dítě by nemělo být přesunuto či adoptováno do zahraničí, dokud není jednoznačně prokázáno, že je opravdu sirotkem, že nemá žádného příbuzného nebo člena rodiny, komunity, který by se o dítě postaral. Tedy jde o to, aby dítě vyrůstalo vždy v prostředí, kterému je kulturně i jazykově blízké. Bohužel i uprostřed všech těchto katastrof a konfliktů se najdou bezohlední lidé, kteří chtějí vydělat na neštěstí a bezbrannosti dětí a často se vydávají za zprostředkovatele adopce. Proto UNICEF podporuje mezinárodní pravidla ochrany dětí před riziky adopcí do zahraničí, ale v žádném případě adopce ani posvojení dětí nezprostředkovává. Tak, a za mnou, za oponou, se vyměnila barva triček. A je to z toho důvodu, že přichází další pěvecký sbor základní umělecké školy v Polici nad Metují, a je to Studánečka. V jejich podání uslyšíte Cirkus od Ilí Hudníka, lidovou Utěší nám bubny biom, pak píseň Milana Uhereka Veselé vrabčí cestování, no a nakonec zazní Máš listý bránu vstát od Petra Maláska. Oh,
Zapojení do série benefičních koncertů pěveckých sborů chceme vyjádřit naši solidaritu, a to nejen s dětmi Ukrajiny, ale s dětmi celého světa, které se ne vlastní vinou ocitly ve válce. Svým příspěvkem v podobě dobrovolného vstupného přispíváte i vy a vybraná částka bude odeslána právě organizaci UNICEF, která spravedlivě a dle potřeb tyto peníze rozdělí. Jak jsem řekl, přispět můžete i po skončení tohoto programu ještě ve foyer, anebo doma v klidu u internetu, když se proklikáte na stránkách organizace UNICEF a zvolíte formu podpory, jaká vám nejlépe vyhovuje. Buď to může být přímá pomoc v podobě jednorázového nákupu v e-shopu nebo zasláním peněžité částky přesně na daný projekt, který si vyberete, anebo se stanete stálým přispěvatelem, to znamená, že pak z vašeho účtu odchází pravidelně každý měsíc částka, kterou UNICEF disponuje a kterou posílá tam, kde je nejvíce potřeba. Před námi je teďka další blok písní. Tentokrát zazní 6 písniček a představí se v něm sbor Studánka, opět se sbormistryní Miriam Blaškovou a za doprovodu Pavla Čapka. Uslyšíte skladbu Petra Ebena, Kurvers, Komši, Kyrie, Gloria a Sanctus, což jsou 3 části, pak Missa Clara od Jiřího Lohurdy, potom je tu Šlomo Groniš a jeho Jehy Hakol, dále zazní izraelská Kajal, potom píseň od Josefa Hadara Erev Shel Shushanim a konečně poslední, 6, kterou určitě poznáte, protože je to velice hraná skladba od Brenna Grahama, která se jmenuje You Raise Me Up. Thank you.
Thank you.
porovnání s dobou studené války, totiž v současné době, dochází ve světě dvakrát více k ohrožování dětí. Celkem je to 420 milionů dětí, které žijí ve světě válečném. Děti jsou každý den obětmi útoku, a to proto, že ozbrojené složky a vojenské skupiny nerespektují mezinárodní ujednání a dohody. Konflikty jsou navíc ještě zdlouhavější a v současné době se množí i to, že jsou útoky cíleny na nemocnice a na školy. My víme, že hudbou a zpěvem války nezastavíme, ale můžeme díky pocitu sounáležitosti zlepšit situaci dětí a přiblížit je normálu. Můžeme upozornit na nesmyslnost válek, které berou právo na dětství, na rozvoj osobnosti a čím dál tím více i právo na život. Pokusí se o to i další účinkující, myslím tím teď o tu podporu a o vyjádření nesouhlasu. Bude to Vladimír Únavý a Jan Kubeček, kteří přicházejí se skladbou Tulu Karolana, Šebek a Nižší mor. Příjemný poslech. Thank you.
Mně dovolte, abych vám poděkoval za vaši účast i za příspěvek. Určitě se dovíte po sčítání a odeslání peněz, kolik vlastně jsme byli schopni dát dohromady. Ale ať už je suma jakákoliv, tak si myslím, že si zasloužíte obdiv, že i v tak nelehké době jste našli statečnost, nebáli se vyjádřit svůj postoj a nebáli se přispět. Dík patří samozřejmě všem, kteří se o uskutečnění tohoto večera zasloužili, a to učitelům základní umělecké školy, všem sborům i solistům. Jsou to Miriam Blašková, Pavel Čapek, Michála Ševců, Regina Koslinská, Stanislav Hájek, Tomáš Ševců, pěvecké sbory Kapičky, Pramíneček, Pramínek, Studánka, Studánečka a solisté Karolína Mazurková, Nikola Krausová, Marie Taukmanová, Vladimír Únavý, Jan Kubeček a spousta dalších a dalších lidí, které jste ani neviděli, ale kteří stáli za celým tímto večerem. Je tu velké finále. Je tu velké finále, ve kterém všechny jmenované uvidíte. Takže se můžete s nimi ještě aspoň takovýmto způsobem rozloučit. No a co uslyšíte? Uslyšíte izraelskou Hallelu et Adonai, pak skladbu z filmu Bela a Sebastián Jednu krásnou zem znám, skladbu Josefa Hadara Bílá duha, pak lidovou Koulelo se koulelo, od Petra Zkoumala Kolik je na světě věcí a od Václava Bárty Bambitku. Važme si toho, přátelé, že žijeme v relativně klidné a bezpečné zemi. Ale nebuďme dostejní k násilí v jakékoliv formě. Já vám přeju hezký zbytek večera, opatrujte se a užijte si ještě poslední tóny. Nashledanou.